v téhle divizi jsou vlastně oni úplně jako strop. A pro toho Petra je to strašně těžký, že jo, protože ten klub je totální v přestavbě, že jo, tam je Bedard mánie a vlastně se tvoří úplně nový tým a na něj se to valí a prostě to jsou, to někdy je mi ho strašně líto. Jo, když je vidím. Fakt, že v tomhle manšaftu mít přes 90%, a hlad, má 91%. Tak, a on má 91% úspěšnosti zákroku, jo, to je normálně. A nebo vyloženě to nechat na golmanovi z Ameriky. Jo, jako pro mě samozřejmě jako číslo jedna, za mě suverénně Mráza. Jo, je pravda, že prostě Ryťa teďkom opravdu si myslím, že chytá výborně, má neskutečnou fazonu, i ty čísla má parádní, jo, až neuvěřitelný a je samozřejmě rozdíl, jak za jakým mančaftem chytáte, na druhou stranu v ty NHL to je tak rychlý, jo, že musíte být pořád na pozoru, že tam opravdu nemůžete vypustit ani vteřinu toho, když se hraje u vás pásmu. Jo. John Ludvík v Pittsburghu má český pas. Mm. A já vám říkám, za mě ten back má, jestli se nepletu, 24 zápasů, nebo má prostě 25 zápasů. A je to o tom prostě si jako i zavolat tohle. Stěžejní téma, na který máme asi půl hodiny. Borci, mistrovství světa, brankáři, koho tam vidíte? No. Protože teď nastává chvíle, kdy už je to dost navážno a je potřeba vybírat a s hráči se domlouvat. Přeci jenom chtějí znát svůj program. Samozřejmě všichni se do Prahy těší, ale místa jsou tři a těch adeptů je asi 8, 9, 10. Ale já když se podívám prostě teďkon samozřejmě nejvyšší čas prostě oslovit ty kluky v Americe, že jo, kdo jak přemýšlí, že jo, jakou má rodinnou situaci, že jo, co s časem plánuje, že jo, a samozřejmě podle toho, jestli ten tým je na playoff, není na playoff, jo, a jak bojujou, jak si vedou. A když se podíváme vlastně, co nám severoamerický market nabízí, tak za mě momentálně, když se budeme bavit, tak Petr Mrázek je číslo jedna. Souhlas. Jo, prostě Mrázek prostě chytá v nejhorším, myslím, týmu na západě, nebo v té... No se Anaheimem. Nebo s Anaheimem jsou úplně dole, že jo? Se střídají, no. Tam se střídají, takže tam jsou prostě... v téhle divizi jsou vlastně oni úplně jako strop a pro toho Petra je to strašně těžký, že jo, protože ten klub je totální v přestavbě, že jo, tam je Bedard mánie a vlastně se tvoří úplně nový tým a na něj se to valí a prostě to jsou, to někdy je mi ho strašně líto. Jo, když je vidím. Fakt, že v tomhle manšaftu mít přes 90%, a hlad, má 91%. Přesně tak, a on má 91% úspěšnosti zákroku, jo, to je normálně... To fakt jako klobouk dolů, co ten frajer předvádí. Jo. To je obrovský respekt. 43, každý zápas. Přesně, obrovský respekt. Jo, další za mě, samozřejmě teď David Rittich začal chytat v LA, ale zase LA má na západě zase jednu z nejlepších obran. Jo. Takže taky je to zase něco jiného, zase chytá v jiném týmu, jo, jinak jiný systém a jinak se ti chytá za tímhle tým. A to vůbec nějak... nezmenšuje jeho kvality, jo, ale samozřejmě je to něco lepšího chytat v týmu, který je na playoff, který o to bojuje, než který je totálně jako dno. Jo. A, takže to je další varianta. Hlavně LA, promiň, že ti to skočím, ale LA asi zůstane v playoff, že jo? Navíc mají teď fazonu, takže to vypadá, jednoznačně, že si to udrží. Teď jsou za mě jako hodně hot. Jedině po prvním kole a to si myslím, těžko. Že by chtěli trenéři. Ne. Myslím si, že trenér tam chce mít toho golmana od začátku. Jo? Prostě už jasně danýho, kdo bude jednička, dvojka, aby prostě s těma klukama mohli pracovat. Když se pak podívám, Víťa Vaneček zase, Vítek, Jersey jsou na rozhraní toho a taky jako tam je, jo, ne, ale zase nevidím tam u Vítí jako nějakou konzistentní výkonnost, že by byl prostě nějaký dominantní. Jo. Prostě furt tak tuhle sezonu se tak nějak hledá. Jo, minulá prostě, byla lepší. No, no jednoznačně. Karel Mělka, velký fanoušek jsem jeho, ale Karel prostě taky nemá fazonu tu, prostě jakou by měl mít. Jo. Taky výborný golmán, ale taky hledáš prostě to, co prostě tomu týmu. A mě prostě, když to vidím, Lukáš dostal taky, začíná, že jo, první rok nějaký pravidelný přísuň. Za mě Tomáš Suchánek, že jo, taky, já si myslím, že trenéři se musí podívat i směrem American Hockey League. Jo, to je soutěž, která by nás měla taky začít zajímat, protože tam máme spoustu talentu a tyhle ty kluci potřebují dostat šanci. Takže když to vezmu,
za sebe, tak mi vychází prostě jako jednička česká momentálně. Kam bych se já jako zaměřil, je Mrázek. Tak probereme nejdřív tu jedničku, pak dvojku, trojku případně. Zbyňo, jak vidíš ty jedničku? Jo, jako to, já si myslím, že suverén je Mráza z těch golmanů. Jako působí opravdu nejlíp a i ty čísla opravdu na to, v jaký manšaftu chytá. Jo, tak si myslím, že má neuvěřitelný. Že to opravdu kolikrát vidíte, co tam vznikne, nevznikne. A já bych se zaměřil ještě na jednu věc. Já nevím, samozřejmě já nejsem golman a jak to vnímají golmani a jak to vůbec mají. Jo, okolik je ta výzbroj menší v NHL než tady v Evropě. Protože v Evropě, já nevím, jestli ten golman třeba, když přijede z Ameriky, přijede na mistrovství světa. Má svůj, podle mě. Já si myslím, že to nemění. Větší výzbroj nebo nemá větší výzbroj? Tak určitě bude mít stejnou, těžko si bude. Nebo myslím, že si obouvám sezóně. To je právě ta věc, jo, že když to vezmete, že pořád ten golman v NHL chytá na menším hřišti, kde jsou daleko lepší hráči. A ještě má menší výstroj? Jestli do toho vložit nějakého golmana z Evropy, anebo vyloženě to nechat na golmanovi z Ameriky. Jo, jako pro mě samozřejmě jako číslo jedna, za mě suverénně Mráza. Jo, je pravda, že prostě Ryťa teďkom opravdu si myslím, že chytá výborně, má neskutečnou fazonu, i ty čísla má parádní. Jo, až neuvěřitelný a je samozřejmě rozdíl, jak za jakým manšaftem chytáte, na druhou stranu v ty NHL, to je tak rychlý, jo, že musíte být pořád na pozoru, že tam opravdu nemůžete vypustit ani vteřinu toho, když se hraje u vás pásmo, jo. Nebo nedej bože, když i ten super rozjíždí útok. Jo, protože za samozřejmě, když se podíváme, Šimon Hrubec, jak chytá, jo, v co rychlu, tak jako ty čísla má neuvěřitelný, jo, drží ten manšaft. Ale jako souhlasím s tím, že jednička, pokud Mráza bude zdravý a bude souhlasit, tak si myslím, že je jednička jasně daná. Hmm. Co dvojka, protože samozřejmě musí mít obrovskou nespornou kvalitu, zároveň jednička asi musí cítit nějakou větší podporu a možná by nerad cítil, ale ty, že mu někdo extra šlape na záda. Ty potřebuješ dva golmany, jo? Ty potřebuješ dva špičkový jako golmany, možná i jako těžko říct, kdo bude jednička, dvojka, jo. Ale ty prostě se musí snášet dobře. Jednoznačně, měli by být dobrý jako kámoši, nebo prostě, jo, dobrá chemie mezi něma, jednoznačně, jo. Co chci říct, nezapomeňme, kluci, že v NHL je ještě prostě k mání asi, vole, 25-26 zápasů, jo, což je, ty vole, v Čechách prostě půlka sezóny, jo, to se ještě může stát spoustu věcí, jo. Navíc trady, že jo. No, přesně, budou se tradovat, jo, takže nesmíme zapomenout ani vlastně v Calgary na Vladaře, že jo, taky vysoký, nemá kdo ví, jaký čísla, Jirka Patera taky, že jo, takže taky ve Vegas, jo. Prostě to je, samozřejmě to mají těžký, na druhou stranu určitě jako musíš brát i, že tady prostě v Evropě ty naši golmani jsou výborní. Jo, a že já si myslím, že tam jsme možná nejsilnější za mě, jako když si to vezmu v poměr útok, obrana, jo, brankaři, že tam prostě jsme nejsilnější a tam to má Páv prostě takový ulehčený, koho si vybrat. Hmm. Jo, než prostě když pak, já si myslím, že potom největší jako problém bude pro nás jako dát si tu obranu dokupy. Vzhledem k tomu, že potřebuješ vlastně golmany co nejdřív, tak asi mi tam teda osobně zapadá Lukáš Dostál, který je mladý, 23 let, samozřejmě chytá za manšaftem, který je, nechci říkat průserový, ale chytá nebo hraje tak, jak hraje. A nedávno měl třeba skvělý zápas v Torontu, že o 55 zákroků, takže to v něm je. Má to poměrně složitý, chytá jednou za 10, za 14 dnů, protože tam je Gibson. Ale myslím si, že na tu pozici dvojku, že by to mohlo být právě zrovna pro něj, ale protože tu kvalitu má a i do budoucna. Já golmanu nerozumím, jo? To jsou prostě jiný lidi a ty lidi povolaný, ať si prostě zvolí, koho chtějí. Jo? Ten golman prostě, jestli chceš udělat nějaký úspěch v Praze nebo v nějakém goli turnaji, musíš prostě vybrat normálně čaroděje. Jo? To musí být čárifuk, jo, obrance. Protože ten nám dá vždycky takový ty křídla, vždycky jsme Češi byli takový, že jsme hrozně spolíhali na golmana, který nám to vychytá. Jo, a dá se říct, že to je jediný hráč v tom kolektivním sportu, co já říkám, že prostě musí být rozdílový. Jo, takže to je otázka. Já si myslím, že omrknout si to, znát informace, co, kdo, jak,
a prostě počkat, protože 20, já nevím, přes 20 zápasů, tady máš 26 zápasů ještě finále nebo kolik, prostě to je ještě strašná porce. Jo, a samozřejmě tady v Evropě, tady už se dá se říct, všechny ligy už finišují svým způsobem do playoff, jo. Že tady máš už jenom pár kol, který začnou řešit prostě playoff a samozřejmě ty golmani, který dojdou za mě nejdál a dotáhnou, tak budou mít asi zřejmě největší pravděpodobnost, že si to, na to můžou šáhnout, na tu pozici dvojky, jo, trojky. Zbyňo, dvojka pro tebe třeba, máš nějaký názor vyhraněný? Dvojka, já když to řeknu teď, když se dívám na to... Jedna B. Ne, když se podívám podle momentální formy, tak samozřejmě je otázka zase přesně. Bude deadline a playoff NHL, jo. Tam, když to řeknu, pokud trenéři budou mít jednoznačnou jedničku, že Mraza bude zdravý, jo, budou vědět, že přijede a budou ho mít tam, tak si myslím, že klidně s tou dvojkou, po případě i teoreticky možná s trojkou, můžou trošku počkat na to, jak třeba dopadne první kolo playoff. Jo, protože s tím, když to řeknu za Smith Golmana, jak teďkom chytá Ritia, jo, tak to si myslím, že by zase stálo za to si na něho počkat. Myslím, a máte si, že to je takový... Golmanu na takový úrovni, co si myslím, že vám je opravdu schopno vychytat vůbec komplet celý turnaj. Myslím si, že to je až takový rozdíl mezi Davidem Rittichem, bavíme se teď, co je, a ostatníma klukama. Plus do toho samozřejmě určitá jakoby nepohoda v tom brankářském triu. Já nikdy jsem golman nebyl, takže nevidím zase, když to řeknu, ani jak oni to vnímají psychicky. Jo, co mají, co nemají, jaký vliv má momentální forma na tu její psychiku, nebo jestli si tak věří, jako že kdykoliv, když tam půjdou, tak to odchytají a tak dále. Jo. Ale když se fakt podívám s těch golmanů, co teďkom chytají a vidím Ritu v brance, tak jako chytá neuvěřitelně. Jo, opravdu, tak když to řeknu sebevědomě, že jde vidět, že si věří, jo, že dostal tu šanci a jo, já jako tak samozřejmě, vždycky jsem říkal, do nároďáku mají jet ti nejlepší hráči. A když to vezmu podle toho, kdo je nejlepší, jasně, tak opravdu řeknu jednička Mráza, dvojka momentálně Rittich, jo. Já bych ještě vyzvěl Rittich, vem si, on začal vlastně na farmě, jo, což svědčí taky o něm, jak je prostě mentálně silný. To taky není jednoduchý, jo. Tě pošlou na farmu a vlastně ty čekáš na tu příležitost, ona přišla a taky není lehký to prostě chytnout, zapače si, jo. A prostě... A já končí ti říkám, smlouva, ty se musíš ukázat, jasně, všechno jasně, se ti honí hlavou. Ale za mě ten pressure je obrovský a jako klobouk dolů, jo, co ten kluk předvádí a já jenom tady na Zbyňu vlastně navážu, to je tak jako na pováženou, jo, že víš, že taky on se z toho neposere, jo, prostě z těchto situací. A ty prostě potřebuješ, ty situace takovýhle přijdou prostě na tom turnaji tady v Praze. Takže určitě na zváženou. Už to jméno padlo Tomáš Suchánek, že ho chytá na farmě v San Diego, nepostoupí do playoff, takže bude volnej. Má smlouvu jenom s farmou, tak... Ale já bych mu šanci dal, protože... Stříbrný z dvacítky připomenu tak, ještě jenom. Ale kluci ho znají, jo. A nebýt jeho, za mě to byl nejlepší golman minulý rok na mistrovství světa, jednoznačně u mě. A dobrý kluk, co jsem slyšel, jo, makáč, určitě bych mu dal tu šanci, jo, porvat se o to a prostě přijet. Protože my si vlastně i svým způsobem musíme developmentovat, vychovávat nový hráče pro to, jo. Každý ten turnaj, který oni absolvují, každou tu mezinárodní scénu, tak hrozně vyrostou jako hráči. Pak je otázka samozřejmě, jak se rozhodnou trenéři. Ale já jsem velký fanoušek prostě tohohle toho dávat ty kluky, dávat jim šanci. Přesně tak. Protože musíme myslet na budoucnost. Jo, my prostě musíme jako, prostě my nebudeme na světovém poháru nikde a my prostě musíme se začít prostě trošku jako nedívat jenom NHL. Ale my se musíme začít dívat i American Hockey League, protože tam máme taky spoustu talentů. Je otázka, jestli ta Praha z toho trochu nevystupuje, jestli to není trochu jako malá olympiáda s tím, že tam narveme všecko nejsilnější. Hele, jo, jako my to musíme brát z toho, že my jsme z pozici fanouška. Ale jde o to, že vy chcete maximální výkon a maximální výsledek. Jo, a zkoušet někoho v uvozovkách na pozici trojky, kdy nevíte, co se během toho turnaje může stát a vy to na ně musíte postavit, tak si myslím, že i na té pozici trojky musí být vyspělej golman, u kterého víte, že ho máte vyzkoušenýho a že tu pozici ustojí. Jo, a za mě opravdu, tak jak jsem řekl, prostě tam by měli jet
za tři nejlepší golmani, jaké máme k dispozici. Jo, já si myslím, že i kdybych byl já z pozici trenéra, tak tam nebudu určitě brát golmana, kterýho si vyzkouším, co kdyby. Jo, ale budu chtít mít prostě tři golmany, že pokud se mi zraní jeden, mám druhýho, pokud nedej bože se něco zraní, stane s druhým, tak mám třetího na ten nejšpičkovější úrovni. Což si myslím, že pořád, jak v Evropě, tak v NHL pořád máme golmany tady toho typu, jo? Když to řeknu o Karel Vymělka, jo, samozřejmě, nevím, jak trenéři se s nima pobaví, jo, o těch rolích, že kdyby třeba přijel v pozici trojky, a pořád máme golmana, který když půjde do bránky, tak prostě víme, že tam máme špičkového golmana. Jo, tak já si myslím, že vy jedete na ten turnaj, jo, mistrovství světa, nejedete něco zkoušet. Jo, že jedete opravdu postavit maximální tým, který prostě bude hrát a chcete úspěch. Jo, a není to o tom, dobře, uspět nebo zkoušet můžete, když přijde Euro Hockey Tour, tak vezmete někoho. Ale určitě ne na mistrovství světa. Jo, ještě s tím, že teď bude mistrovství světa tady u nás doma. Já souhlasím s Radkem, který říkal, že Tomáše Suchánka vzít do přípravy, to samozřejmě má svý opodstatnění a musel by asi předvíst famózní výkony naprosto, aby si o tu Prahu řekl, musel by být opravdu excelentní a famózní. Pak by se, a jinak pak teda samozřejmě souhlasím se Zbyňkem, že je do Prahy jednoznačně jenom to nejlepší. Ale padlo tady jméno Karel Vejmlka, na posledních dvou akcích byl a já si říkám, jestli ho brát na pozici trojky, protože vím, že trenéři chtějí mít tu hierarchii danou hodně dlouho dopředu. Tak dává to smysl mít Karla Vejmelku, golmana z posledních dvou mistrovství světa na pozici jedna, víceméně. Ale je strašně důležitý, aby ten trenér, a po téhle sezóně? Aby ten trenérský štáb vlastně s tím klukem se komunikoval a jednal úplně na rovinu. Řekl mi, co s ním zamýšlí. Rozumíš? A on si řekne, jestli je ochotnej do té řeky vstoupit, anebo ne. Jo, to si myslím, že je úplně jako za mě simple, úplně co nejjednodušší. Říct mu prostě, jak to mám na stění, protože ty kluci to budou mít určitě tak nějak, jo, až bude deadline v NHL, konec a jak už budou prostě vědět, jako kdo si to o to řekne, nebo kdo, jak by to chtěli mít připravený. Jednoznačně. Přesně souhlasím. Jo, všechno si myslím, že je o komunikaci, o nějakém dialogu a jo, že si myslím, že i ten trenerský štáb je natolik zkušený a vyspělý a dobrý, že přesně ví, co chce a přesně i tady tou formou nějaké té komunikace půjde. Jo, že to nebude něco, že někomu budu říkat a možná to, ale přesně budou vědět, dívej se, hele, je tady Mráza, jestli Mráza pojede, Mráza je číslo jedna. Jo, máme tady pozici dvojky, trojky, jo, jsi schopný, jo, ty respektovat to, že budeš třeba golman číslo 3, jestli mi ten člověk řekne, jo, super, já pojedu, jo, jo, chci být v tom manšaftu, jo, nemáme se o čem bavit. To máme brankáře, co obrana, protože to s tím souvisí dost do velké míry a když se podíváme na naše zastoupení v NHL, tak nám stačí pár prstů v podstatě. No, tam jsme. A toho nejlepšího máme v prvním kole, ve druhém, možná ve třetím. Ale jak už jsme zmiňovali, že jo, tak Filip Hronek prostě klíčový obránce, jo, pro český vlastně hokej. Vancouver vlastně má geniální sezónu zatím, jo. I když teď měli trošku malinký zádrhely, ale prostě pořád jsou na playoff spots a nevěřím tomu, že by neudělali. Ale víš, jak to je, playoff je prostě jiná soutěž, ta NHL tak vyrovnaná, že se tam prostě může stát cokoliv. Jednoznačně jako z pohledu offense a vlastně koordinátor vlastně přesilovek a tohle, on je prostě ten, on by byl ten key, on by byl ten Dirigent. Klíčový prostě hráč pro tohleto. Jo, určitě nebude mít za mě playoff Radko Gudas. Gudy je prostě takový za mě samozřejmě defense, D, jako spíš obranej, ale on umí hrát i prostě two-way, jo? On umí hrát dopředu i dozadu. Takže za mě nepostradatelný určitě obránce, jo? Aby prostě tohleto tvrdil, že jo? Tu muziku a řídil si ten obranej val. Honza Ruta, za mě on má samozřejmě ty ofenzivní choutky, ale zase dlouho to nehrál. Jo. Má úplně jinou pozici, jinou roli prostě na tom týmu, než má. To už mi spíš vychází David Jiříček. Jo. Jířa,
Jiřa prostě samozřejmě nehraje v NHL, jo, je na farmě, ale i na farmě v American Hockey League je prostě on, ten DD, který prostě určuje ráz té přesilovky, jo, snaží se hrát prostě ten moderní hokej, přečíslovat, jo, dirigovat ho. To je lepší, než sedět, jo, na tribuně, že jo, jednoznačně. Lepší, než prostě být někde v navobraně, prostě 6-7, nebo prostě takový, mít takovouhle roli, jo, spíš si ho připravou tímhletím směrem, jako být prostě ten top 4, jo, top 3 prostě D, a prostě uvidíme, co se fakt umane před tou deadline, jo. Myslím si, že mu ani moc za mě neprospělo ten speech, který on měl do médií, jo, to je, za mě to blbost. Jo, prostě někdy si fakt musíš kousnout tu nepravdu, nebo prostě když to tak je, a vzít prostě ten krok dozadu a prokousat se tím a prostě pracovat na sobě, aby si se chtěl ten development a být tam, kde chceš být. Jak říkám, je to jeden velký biznis a nikdy nevíš, jestli ty kluci, kteří jsou před tebou hraní, tak je chtějí se jich zbavit a udělat ti prostor, nebo co zamýšlí. Ty se musíš soustředit jenom na sebe. Tam je to věc vyjednávání samozřejmě s Columbusem, že? Takže nebude v playoff, ale ano, je tam Cleveland. Ten nebude jednoznačně v tom, že jo, a bude, Cleveland bude, že jo, v tom. Takže to je otázka, že jo, tady tímhletím směrem. Ale on je ten obránce, který by měl, jo, prostě pak potom vlastně po Hroňovi vzít si tenhle ten spot. A kluci za mě, a nemyslím si, že všechen respekt ke klukům, někdo si dával otázku, co Honza Ludvík. John Ludvík v Pittsburghu má český pas. A já vám říkám, za mě ten back má, jestli se nepletu, 24 zápasů, nebo má prostě 25 zápasů. A je to o tom prostě si jako i zavolat tohle. Jo, zavolat Honzovi starýmu, jo, prostě jak je to, jestli to může hrát, nemůže hrát, jo. To je věc vlastně pro Petra a pro Martina Vláta, aby si tohle to volali, protože za mě by to byla taky obrovská škoda. Jestli tenhle kluk prostě se dokázal dostat prostě do té konkurence Pittsburgh Penguins a hraje tam to prostě, v sobě má. Tak to srdce, prostě charakter, v sobě má jednoznačně. Takovýho beka, hele, takovýho beka prostě my tady nemáme. To si řekneme otevřeně. A byl bych hřích, kdyby jsme o něj přišli. A zase, dát si svoje ego do trenek, vyvolat si to, vykomunikovat, protože tenhle ten back by pro nás byl taky jako hrozná výhra. Jo? A já si myslím, že... Tam to na kanadskou repre nevypadá, takže... Ne! A proč bychom ho neměli my? Takže bychom ho mohli ukrást. No jednoznačně. Hmm. Jestli umí pár slovíček, se aspoň tady naučí za 14 dní pěkně česky. Narodil se v Liberci, přesně tak. Jo? A hele, kvalita je toho, že Johnny prostě z něho udělal kus dobrýho chlapa, a říkám, takovýhle hráč by tam měl být za mě. Ale zase, kluci, je to moje jenom myšlenka, je to moje jako idea. Jo, zajímavý téma, určitě. Zbyňo, jak vidíš obranu? Ty si tam něco lovíš? Ne, já se díval právě přímo na ty tabulky ještě. Jo, jak to vypadá, nevypadá, ale samozřejmě ono to je předběžně cokoliv řešit, pokud není hotové deadline. Jo, NHL, ale když to řeknu, pro mě obrana, tak jako číslo jedna Radko Gudas, jako suverénně. Jo, protože takhle, jako z těch, co momentálně připadají k dispozici, jo, neberu samozřejmě Hroňu, kde samozřejmě pokud by, jo, Hroňa byl volnej, no tak samozřejmě to číslo jedna on, že jako na všechny činnosti, jak dopředu, tak dozadu. Jo, byl by to obránce, který opravdu může hrát 25 minut za zápas, a víte, že máte to beka. Jo, k němu dá do dvojice Radko Gudase a máte opravdu obranu, která prostě vám to odehrá, jo. Takže to by byla pro nás ideální varianta. Jo, a dál, bohužel, no, tam si myslím, že se nejvíce trápíme, co se týče té obrany, no, že tam ty hráče nemáme. A jako na druhou stranu pořád jako jakýkoliv hráč, který se prosadí v NHL, jo, tak je to pořád na standardní hráč, jo, pro Evropu. To samozřejmě, ale zase druhá věc je, že ho musíte použít na to, co on je zvyklý hrát momentálně. Já si myslím, že Honzu Rutu právě bychom potřebovali, že na přesilovku, teda nároďák. Jako, jo, tak to je Honzu prostě... Rutu jako praváka na přesilovku, i když to samozřejmě teď je druhá nehraje. Věc, on to nehraje, že jo? Když to nehraješ i dva roky, tak prostě už nemáš ten feeling takový, jako to má třeba Jíře, jo?
Teď je otázka, co i třeba Standa svozil, že jo, v American Hockey League, jo, jaký progres udělal tohleto. Já si myslím, že to je otázka pro trenéry a samozřejmě pro svaz, jaký máme fantastický scouting, aby prostě ti donesli ty reporty a prostě si všechno tohleto nasledovali. Protože ona jedna věc je sledovat hráče z Instatu a druhá věc je prostě vidět v lifeu, že jo. Jak trénujou, jak se to, prostě to je... To je další věc, co prostě český hokej absolutně nemá. Třeba David Špaček, že jo? No jasný, který nám tam další. Zapadá vzhledem k té konkurenci. Ale jo, ale prostě Dave prostě nemá, že jo, takový čísla, nemá prostě tohleto prostě v Iowě. Jo, to je další věc. Ale tady vidíš, jak je nezbytný, aby prostě český svaz měl prostě scouting systém. Aby měl několik scoutů prostě zaplacených a ty jezdili po světě a dávali tyhle ty informace. A ne, že si budou jezdit trenéři, vole, tohle. Rozumíš? Ano, ať si jedou, ale hotový věci. Tak třeba pojedeš příště. Ne, rozhodně. Ne, ne, to je pravda, já jsem to taky zmiňoval, jo, kde si myslím, že jde nás obrovský tlačí bota v České republice, tak je scouting, jednoznačně. Jo, nemáme to tak propracovaný a opravdu tím, že jsme malá země, tak nikomu se do toho ty peníze investovat nechce. Jo, kolikrát my se tady podíváme opravdu na statistiky, tam zavoláme jednomu, jak to vypadá, hotovo, jo. A berete hráče, kterého pořádně nikdo ani v klubu neviděl, ale jenom, že jste slyšeli od Franty, jo, ten je dobrý, toho vem, no tak ho vem může. Jo, ale já si myslím, že ten scouting může být tak propracovaný, že opravdu víte od toho, co ten klub má rád za jídlo, jak se chová, v kolik chodí spát a tak dále. A já, kdybych byl manažer, tak budu vyloženě tady tou cestou. Jo, ale to jsem trošku odbočil o to, o čem se momentálně bavíme. A jako je to, myslím si, že obrana pro nás bude nejsložitější. A druhá věc je, že když to řeknu, když my jsme udělali úspěch jako Česká republika, tak vždycky jsme tam měli hráče, kteří měli obrovský respekt i u hráčů z NHL. Jo, to když se podíváme i na ten vývoj třeba těch 20, když uspěli, tak měli jsme tam hráče, kteří měli obrovský respekt u těch hráčů, kteří proti ním nastupovali. Jo, a k tomu si myslím, že to je další věc, které vždycky ten trenér musí přistupovat i v tady tomu. Jo, že proti vám budou hrát za kluci z Kanady, z Ameriky, de facto jedni z nejlepších hráčů na světě. A vůbec i to sebevědomí, že pokud máte proti sobě hráče, který vás brání, na kterého si nevěříte, tak vás to vždycky v té hlavě ovlivní. Jo, nebo jestli máte hráče, na kterého si věříte a víte, že NHL nemůže hrát, nebo hraje tam a tam a vy víte, že když na něj pojedete, tak zeš ty z pokusů jeden na jednoho, prostě ho třikrát objedete, jo, nebo vyjedete s pukem z toho souboje. To taky hraje obrovskou roli. Jo, nebo aspoň já jsem tak vždycky vnímal, že když jsem se díval i na ty hráče a studoval jsem si proti hráče, proti komu hraju, jo, tak jsem prostě věděl, jo, ten je super, na to si věřím, na to jdu. Jo, a to zas si myslím, že i při té skladbě toho manšaftu, tak na to musíte klást důraz. Jo, že opravdu, proč my jsme uhráli bronz, já nevím, 2 roky zpátky. Jo, že najednou přijel Pasta, když to řeknu, jenom věděli, ty vole, tam je ten Pasta. Hoši, na něj si musíme dávat pozor, ten když vystřelí, tak to je gól. Jo, a za prvé to dá obrovskou sílu tomu manšaftu, kde toho hráče máte, ale naopak je to obrovský respekt pro ty hráče, proti kterým hrajete. Jo, takže i z toho důvodu tady tomu já bych přistoupil a prostě pokud byl samozřejmě Filip Roné, Bratko Gudas, jo, suverénně jednoznačně číslo jedna. Kluci, já vám jenom řeknu, já budu snít, jo, jenom trošku, jenom si vemte, když budete mít v obraně Radko Gudas a John Ludwig, já vám garantuju, že ty normálně, ty hráči budou normálně posraný. Vám říkám, proti těm soupeři. Hrát. Soupeři. Proti těm nechceš hrát. Víš co, když umíš bruslit, jezdíš a ještě seš zmydlený, rozumíš a dokážeš. To je nejhorší kombinace pro útočníka. Jo, a dostaneš ještě před bránou naložený, kde před bránou my jsme prostě měkký. A jenom když se vidíte, co dokáže John Ludwig, samozřejmě on nemá takový ice time, jaký by měl mít, jo, ale prostě jenom se podívejte, jaký hráči jsou před něma, kolik minut mu sežerou. Ale prostě to je přesně ten obránce, který ho prostě český hokej prostě potřebuje. Jo? Aby dostal ten hráč před bránou na ložíno, čistě. Jo, na ložíno, aby to bolelo. Vůbec. A to prostě Radko i prostě Johnny jsou. A to u mě prostě, to, já si to bez nich jako nedokážu představit, jako tu sestavu. Nezlobte se na mě. No, ale máme tady samozřejmě hráče z Evropy, který tady budou celou přípravu a ale jo, hrajou celou sezonu.
Vem si, ale Ticháček. Ticháček má Kempný. Fantastickou, jo. Kempec, vlastně Ticháček má skvělou, jo. Prostě za mě, já bych si dokázal představit jako úplně tu dvojku Gudas Ticháček. Jo, úplně v klidu, jo, za mě. A já si myslím, že Ticháček má jako z těch kluků, co se tady pohybou, největší šanci, vole, prostě si udělat ten mančat. To je jeho sezona, klobouk dolů, jako ten kluk, co předvádí, jako všechna čest k tomu Kladnu, ale prostě k podprůměrnému Kladnu, co tam prostě udá, jak prostě hraje přesilovky, hraje prostě standardní situaci, prostě jaký konzistentní výkon on si drží celou sezonu. Wow. Za mě wow. Jo, a to je prostě, já bych mu to hrozně přál. Jo. Konečně. To je, jako to potvrzuju, to je až neuvěřitelný. Back z budoucnosti. No, že v tady tom klubu on je schopný si držet takovou formu po celou sezonu, tak to opravdu klobouk dolů. No. No a když se pak budeme bavit dál, že jo, Kempec, bude záležet, kam Sparta dojde, protože to je taky jako velmi dobrý hráč, jo, za mě určitě by si měl... Může být dobitej samozřejmě, ale... Jasný, chce. Bude záležet, že jo, jak se bude cítit. Hrozně zajímavý back, že jo, směrem k tomu a k mistrovství světa. Za mě, já jsem velký fanoušek už, já nevím, poslední dva roky a jsem rád, že tenhle rok už to dokazuje, je Miky Hovorka. Jo, Miky taky má, jsem fanoušek velkých backů, jsem zvědavý, jak prostě bude mít, jaký bude mít playoff, jak bude hrát. A to je taky zajímavý back, jo, prostě který chápe, jak se dneska má hrát, jak se hraje, jo, obrovská budoucnost. Já jsem velký fanoušek toho, že za prvý jeho osoby, jak v hokeji vnímá, jak o něm přemýšlí a troufnu si říct, že ten tady nezůstane. Ne. Ten tady nezůstane v extralize na příští rok. Jo, protože někdo, ten si bude vybírat. Ano, ten si vybere prostě organizaci, kde se půjde do velkého hokeje si o to zahrát. Jo, takže to je za mě... Zároveň teda není vůbec jasný, že tu NHL bude hrát, protože ho čeká strašná spousta jasně, práce. Jasně, to o tom se nebudeme bavit, ale už je ale fantastická už reklama, asi, ať už pro motor, anebo pro českou extraligu, že zase máme nějaký takový ten pozdní sběr, jo, který to udělá a řekne si o to. A myslím si, za mě já jsem jeho fanoušek, takže taky bych mu přál, aby se o to místo porval, jo, a prostě zahrál si o to. Mimochodem Jirka Fischer, že z Detroitu se na něj byl podívat, ten ho sleduje. A ono ho sleduje víc, jako, je jo, on, víc. Je na radaru, dá se říct, všech těch týmů, který potřebují takový ty low cost player. Jo, jo levný hráč, potenciálem tak. Obrovským. Přesně, to je, když to řeknu, jako to je dneska pro ty kluky, pro ty mladší, a kteří třeba vyletí, a to říkám právě všem klukům, když trénuju, já říkám, máte obrovskou výhodu v tom, že vy uděláte jednu sezonu a můžete jít do světa. Jo, což za nás nebylo, vy jste potřebovali udělat aspoň 3 sezóny, ať opravdu si vás někdo všimne a někam musíte jít. A pro ty kluky dneska opravdu vy odehráte jednu super sezonu a máte otevřené dveře. Samozřejmě pak se o tom musíte poprat. Jo, ale to pro ty kluky by měla být obrovská motivace tady to, že opravdu dneska jo, vám relativně stačí jedna sezóna. A přesně jako, já si taky myslím, že on teda ve extralize nezůstane a jako samozřejmě ti kluci tady toho typu, jo, kterým vychází ta sezona, tak by samozřejmě tu šanci v tom národňáku měli dostat. Ale zás na druhou stranu, když to řeknu, mistrovství světa je úplně něco jiného než Euroaki Tour. Jo, to zás jdete, když to řeknu, o 2 levely hokejem úplně kam jinam. Jo, takže zas to, že máte dobrou sezonu v extralize a i popřípadě na Euroaki Tour, jo, vám nezajistí to, že to mistrovství zvládnete, protože to je opravdu, zase když to řeknu, úplně kde jinde, úplně jiný tlak, se týče i jako mediálního humbuku a všeho, jako je to úplně kde jinde, jo, takže Zbyňo, já ti zase řeknu, ale není výběr, že jo, nebo, tak, jo? My nemáme takový výběr. To jo? Není, že by tam Hovorka byl místo někoho. Ano, a druhá věc je tak. Ne, pozor, já bych mu to přál, že já si myslím, že on by to zvládl. Jo, kluci, a druhá věc je... Já neříkám teďko vůbec nic proti němu, protože já si myslím, že on by to zvládl. Ne, to chápeme se. Já bych mu to přál, jo? Ať jde nahoru, ať prostě odejde, ať se bije dál, ať ta kariéra mu jde pořád vzhůru, jo? Já si to řekl předtím, extraliga má být přestupní stanice, jo, pro velký hokej, takže... Když se pak podívám samozřejmě na to, jo, tady pro Mikyho budou takový ty konkurenti, Zámořský, Kunrátek, jo, a takovýhle ty beci. A když se prostě, nebo Košťálek, jo, to prostě, jako, já se víc přikláním k tomu Mikymu, jo.
Ale druhá věc je ta, kluci, ten hokej je vždycky jednodušší, když hrajete s lepšíma hráči. Čím lepší hráči, čím lepší, tak pro mě, já to beru podle sebe, vždycky se mi hrálo líp, než když hraješ proti v uvozovkách horších hráčů. Jo. Prostě ten hokej má jiný drive, že jo, to se napojíš. Jestli jsi hráč, tak se napojíš takhle. Jo, a to si myslím, že pak otázka samozřejmě toho přípravného období, aby si to kluci oskoušeli a viděli, jestli ta výkonnost roste. Jo, dám příklad třeba, když si viděl pak Matěje Blimla na mistrovství světa, jo, tak jenom si viděl, ten kluk prostě přišel, jako kdo ví co, ale jak vyrost, hrál prostě, to strašně vyrost, jo, prostě on je hráč, a tak prostě se napojil, že jo, potom na Červajze, že jo, na Krejču, že jo, a prostě mu to bylo jedno, s kým hraje, protože on byl prostě v tom flow. Stal se do lofu, jasně. Přesně tak. Jo, a to si myslím, že pak ukáže prostě tady ten, jako ten turnaj, jo, nebo ty přípravné zápasy před tím mistrovství světa, jestli se dostane na tu úroveň, protože ty kluci už to mají načtený, že jo, ty hráče, jak by měli hrát a vidí to. Tak Zbyňo, poslední slovo na závěr, ostravská tečka. Ne, jako tak samozřejmě, ono zase musíte vzít v potaz to, že bude obrovský tlak. Jo, vůbec ty veřejnosti i těch médií a jako tam si myslím, že i pro ty trenéry, jo, tady to bude hrát obrovskou roli. Jo, že musí brát potaz to, že ten tlak bude enormní. Jo, nejenom na ně, ale vůbec na ty hráče a to opravdu na celý manšaft. My to pořád hodnotíme jako z pozice fanouška, ale vemte si to, že vydáváte svoji hlavu na špalek a samozřejmě hlavně chcete úspěch. Jo, já říkám, já bych to přál tady těm klukům, co opravdu chcou, co jdou nahoru, jo, ta cesta, že já to mám rád, když vidím, že ti kluci rostou, jo, protože opravdu tak to má být, prostě ne, že jsem v extralize a teď jako chychychacha, že se uspokojím, prostě pořád musím jít dál, jo, prostě přijdu do Ameriky a zase chci jim ukázat prostě dobře a třeba udla manšaft, jo, budu mít ice time 12 minut, zase já jdu dál, že chci mít ice time 18 minut. Jo, i když samozřejmě tam ta hierarchie už je daná i finančně a tak dále, ale jo, pořád jít dopředu, jo, pořád makat a chtít i dál, jo, a jedno, jestli mám 20, 25, 30 roků, to prostě já to vždycky hodnotím takhle. Zbyňu, abych to dobře čet, když mluvíš o tom tlaku, tak když jsme se tady bavili o jménech jako Špaček a Svozil třeba, tak vzhledem k tomu, co nás čeká, nebo co nároďák čeká, tak spíš bys 30 plus hráče bral, zkušenější než tyhle mladší? Ne, to nejde, že zkušenější. Jo, protože zás, jako hraješ v Americe, když to řeknu, i AHL je dneska soutěž, jo, která má obrovskou kvalitu. Jo, není to jak dřív, že jsme měli v NHL 60-70 hráčů a z toho jsme si vybrali, jo. Takže já souhlasím s tím, že proč se nepodívat na kluky z AHL, jo, kteří, když to řeknu, opravdu v mnoha věcech přečí hráče z extraligy třeba, jo. Takže to vůbec se nedívám jakoby 30 plus, jo, ale musím opravdu zas narazit na ten scouting, no. Jo, přesně vědět, co ten hráč mi dokáže, nedokáže, když udělá jednu chybu a najednou, nedej bože, někdo zmastí zápas a najednou se na něj zesypou média. Jo, jestli je schopný to hodit za hlavu a jít dál. Jo, protože to si myslím, že opravdu i s tím, jak už teďkom je k tomu mediální humbuk a všichni se na to těší, všude se o tom píše, jo, až to vypukne, tak teprve to přijde, jo. Ten tlak opravdu gigantických rozměrů, jo, a musíte mít opravdu strašně v tady tom odolný hráče, u kterých jste přesvědčení a víte, že to zvládnou. Jo, takže já určitě nepreferuji. Zbyňo, tlak si každý dělá sám na sebe. Tlak je výsada. Kdo, podle toho, jak hraješ. Když hraješ na hovno, tak ten tlak je obrovský jako všude. I tady v taxikářský lize. Borci, ještě máme útok, ale útok s Pastou a kam Pavla Zachu to vyřešíme příště. Třeba ne. Já vám děkuju. Zbyňo, díky za parádní postřehy. Radku, děkuju. Já děkuju, kluci, bylo to zase skvělý s váma. A vám děkuju, vážení diváci a posluchači, za trpělivost, kterou jste s náma dneska měli. Bylo to trochu delší, tak příště o minutu kratší. Díky.